Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Máme pátek po 17. hodině a na vás čeká pořad, ve kterém vystoupí, jako vždycky, Monika Piloni z Itálie. Vedle mě sedí Martin Dukát. Martinku, pěkné odpoledne. Hezké odpoledne, vážení posluchači. Tak jsem ráda, že si popřál našim posluchačům pěkné odpoledne. Je to strašně zajímavé, venku svítí ještě sluníčko, takže máme naději, že to jaro, že přece jenom co nevidět, se zase objeví a dodá nám novou energii. Na konci druhé části pomyslné je připravena Monika. Voláme Itálii. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším vás výborně a všechny vás zdravím. Nás moc těší, že tady s námi strávíš vlastně 2 hodiny a jsou to velice příjemné hodiny. Já ještě, než ti položím takovou tu otázku, jako co je nového v Itálii a tak dále, tak vzhledem k tomu, že tady mám dotazy na znělku, kterou zahajujeme téměř po každé náš pořad s tebou a tuto znělku já jsem slyšela na jednom srazu Légy, tak jsem se chtěla zeptat, jestli o tom něco nevíš, o těchto vlastně 2 skladbách, které mně připadají, že jsou jakoby z filmu. A oni vždycky nám dodávají takovou energii. Už jenom člověk, když to slyší, tak vlastně se rozproudí energie a chuť i do toho pořadu. Takže jenom se lehce, jestli můžeš, se o tom zmínit. Tak já přesně nevím, neumím přesně říct, co je to zač. Mám to teda jakoby v hlavě. Je to určitě z jednoho fantasy. Jsou to vlastně ty druhy epických skladeb. Právě já před sebou dokonce i mám jako ten jakoby film, dá se říct, ano. Ale nicméně já jsem požádala našeho, jak říkáme, spin doktora Moriziho z Legy, který se stará o veškeré vlastně publicistické, mediální věci a který mě samozřejmě dovolil používat veškeré věci, které jsou teda na Salviniho stránkách a na stránkách vlastně fanklubu Leader Matteo Salvini a na jeho stránkách, takže já mám teda to štěstí, že opravdu mám nekonečně možností používat jak teda veškerý jejich videa anebo i fotografie s tím, že jsem ho požádala právě ještě o tyhle ty různý znělky, abych je mohla eventuálně upravit pro svobodné rádio, samozřejmě zase třeba i nějakou videoznělku udělat, ale jiným způsobem, takže samozřejmě se to jistě dovíte, já to ještě budu dále zjišťovat samozřejmě, protože jsem to nevěděla dopředu, tuhle otázku, ale je to ano skvělá skladba, která opravdu v člověku rozproudí krev, taková ta nabudí se člověk a je velice prostě připravený a bojovný, dá se říct. Ano, že? Ale pozitivně, pozitivně. Pozitivně, no. Ano, pozitivně. Taková ta vyloženě energie a chuť něco prostě udělat. Mm-hmm. Já ti děkuju mnohokrát a určitě naši posluchači, které to zajímá, tak si až budeš mít ještě další informace, tak si to rádi poslechnou vlastně z čeho to je a vůbec veškeré okolnosti kolem toho. Takže já ti děkuju mnohokrát a dovolím si... Můžeme si to dát za úkol do příštího týdne. Výborně. A zeptám se, obligátní otázka, co je nového v Itálii. Před týdnem jsme mluvili o tom, že Draghi sestavil vládu, novou vládu, takovou post-covidovou, nebo ne post-covidovou, ale na nápravu covidových vlastně problémů, které covid tady vytvořil po všech stránkách. Takže já se zeptám, Moniko, jak to vypadá s novou vládou, jestli by se nám mohla přiblížit, jaké tam složení a v jaké fázi se vláda nachází? Tak
Tato vláda, Draghiho vláda, tento týden vlastně měla hlasování o důvěře. Potom, co v sobotu, my jsme se naposled slyšeli v pátek, takže v sobotu to jsme říkali, že bude teda přísaha ministrů. Takže ano, tato vláda dostala absolutní důvěru. Dostala ji jak v Senátu, tak i v parlamentu. Na půdě parlamentu můžu k tomu říct čísla, které nejsou směrodatní. Takže co se týče toho prvního hlasování v Senátu, tak senátorů je vlastně 321 v Itálii a tomu hlasování bylo vlastně 304 přítomno, 302 volili a 2 se zdrželi hlasování, takže pro bylo 262 a proti bylo 40. A já si tady rozkliknu takovou tabulku, kterou jsem si připravila. Takže prakticky ten, kdo byl proti, bylo 15 senátorů z hvězdiček, z hnutí 5 hvězd a 19 senátorů z Fratelli d'Italia. Vlastně z Fratelli d'Italia všichni, kdežto hvězdičky tam mají 92 senátorů, 69 volilo ano a 15 ne. Pak tady máme některé čísla z těch nezařazených, takže ty byly 4, 4 volili ano, 4 volili ne a jeden se zdržel. A potom zde máme další takové ty malé složky, zase nějaký míchaný, jmenují se Liberi e Uguali, takže tam volili teda 2 ne a 4 ano. No, dohromady teda, jak už jsem říkala, 321 senátorů, 262 volilo pro, 40 volilo proti. Potom tam byli 2 teda, kteří se zdrželi hlasování a 17 nebylo přítomno. Takže to opravdu je obrovská většina, vlastně ten konsenzus maximální. Ano. A co se týče včerejší důvěry zase ve sněmovně, tak tam je 629 poslanců, 535 volelo pro, proti bylo 56, 5 se zdrželo hlasování a 33 jich nebylo přítomno. Zase tady mluvíme o stejných skupinách, které teda byly proti, to znamená Fratelli d'Italia, někdo z hvězdiček. Takže tak můžeme říct vlastně, že tato vláda je na světě. Ano. Je to, jak už jsme o tom mluvili minule, je to velice těžký a velice zvláštní období, co se týče vůbec všeho dění ve světě a speciálně zde v Itálii. Nedá se to úplně hned moc dobře pochopit. Ono je to těžké i pro ty lidi, kteří se v tom o to opravdu zajímají a musí být opravdu dennodenně informování o všech možných manévrech, které tady jsou, co se řeklo, a protože ono je to všechno napojené, spojené a propojené až do hluboké minulosti. Takže není to vůbec jednoduché, co se týče těchto rozhodnutí, protože vezměte si, že by si to v životě nikdo neuměl představit, že by Salviniho Liga mohla být v takovéto vládě. To si totiž nemysleli ani hvězdičky a ani demokratická strana PD a všichni jejich kumpáni. To jim prostě vůbec nepřišlo na mysl. Takže když po prostudování opravdu nutností a strategií
Liga prohlásila, že teda jako do toho půjde, tak tady nastal chaos prakticky u nich a to překvapení bylo absolutní a chvilkama i panika a teď probíhaly takové různé prohlášení těch různých progresistů a jako s Ligou v životě neexistuje, nebudeme. Jo? Takže to není to, že prostě vlastně Liga se musela rozhodnout, aby zachránila, když si to tak vezmeme, majetky a práci Italům a dala částečně stranou vlastně priority strany, tak to vypadá jako, že jsou to ty druhý, který prostě vlastně s tou Ligou nechtěli být. Jo, není to jednoduchý, opravdu je to velice zvláštní i pro nás, pro všechny, ale samozřejmě pochopili jsme po tom, co my známe přímo ten děj, to, co se tady děje v té Itálii, že on opravdu nebyla jiná možnost. Mm-hmm. Protože tady v Itálii bychom neměli v žádném případě možnost jakoby opozice se účastnit některých důležitých věcí, které budou v Brzku nastanou. A to znamená kontrolovat ty miliardy vlastně toho dluhu, který se řídí na Itálii, té půjčky, a kterou, jak všichni víme, která je opravdu velká, je to past, je to obrovská past a spousta právě těch fondů a těch peněz jsou určeny na strašné věci, to znamená na ten ekoterorismus, dá se říct, kde teda ta green economy někdy, to je idealistická, že jo, záležitost, která opravdu ještě víc tu zem jako takovou a tu funkčnost ohrožuje. Je tady gender, otázka gender, je tady otázka vlastně ty zase nelegální migrace, že jo, spousta peněz má jít právě na podporu migrace jako takový a dělat z té nelegální migraci legální, ano. A spousta peněz má jít právě těm různým neziskovým organizacím a tak dále a tak dále. Mm-hmm. No, takže samozřejmě je to z toho důvodu taky, že ta půjčka bude tak velká, že ji budou splácet vlastně ještě naši vnuci. Mm-hmm. Mám takový pocit, Moniko, že i naši vnuci, aspoň tak, jak je to nastavený, ale já jsem jenom chtěla lehce se vyjádřit k tomu, o čem jsi ty mluvila. Já to vidím, že ta vláda, která vznikla, že je to vlastně taková stabilizující vláda národního porozumění v době nouzového stavu, což vlastně de facto je tak trochu jako válečný stav proti covidu, kdy ty okolnosti nutí de facto, aby lidé začali myslet a konat konstruktivně, a v tomhle směru určitě Lega udělala dobře i s vzhledem k tomu, že vlastně Salvini sám v té vládě není. Tak on není ministrem, samozřejmě on ani jakoby se neucházel osobně o místa, protože na rozdíl třeba od spousta jiných hnutí, které tady jsou v Itálii, tak anebo kdekoliv jinde samozřejmě, tak Liga má opravdu tým velmi známých, dobrých politiků, takže tady není vlastně, není to otázkou vlastně, že by byl teda Lega jenom Salvini. Tady těch lidí je opravdu hodně, kteří jsou velice známí a jako máme tady odborníky a výborné politiky, který mají mediální rezonanci, takže samozřejmě ta Liga má možnosti. Salvini by samozřejmě sám vše
nemohl zvládnout, takže my tady máme, že jo, třeba guvernéra Veneta, Luca Záj a Massimiliano Federiga, to je zase prezident kraje Friuli Venezia Giulia, ale máme tady ekonomy, máme tady Alberta Bagnaje, máme tady Claudia Borghiho, který opravdu mají za sebou obrovské zkušenosti a třeba Borghi, ten byl dokonce jako, je to ex-managing director Deutsche Bank, jo, a další. Máme tady právě Luku Morisiho, kterýho jsem předtím jmenovala, je to spin doktor, ex-profesor filozofie a zodpovědný za vlastně propagaci na sociálních sítích, takže Liga je opravdu konsolidovaná struktura, která má letitý zkušenosti za sebou a vlastně celá ta báze té strany úplně od spodu vlastně je stavěná na tom, že je to ta struktura tak dobře pevná, že opravdu si můžeme dovolit říct, že kdokoliv z těch nejvyšších politiků nebo senátorů by mohl svým způsobem nahradit druhého anebo zaskočit za něho, jo? Což samozřejmě není málo. Takže tady opravdu jako nemáme problémy s tím, že je skvělé, že třeba zrovna ministryně Erika Stefani je právě na tom postu toho ministerstva pro disabilita, pro tělesně postižené občany. Ano. Protože oni, to jsem četla v několika článcích, který vydali se všude možně, lidi mi to samozřejmě posílají, kde teda třeba zrovna říkají, no jo, no tak Lega má nějaký tři, že jo, ministry, no tak mimo teda toho ministerstva pro hospodářský rozvoj a podniky, tak tamhle nějaký ministerstvo pro lidi s handicapem anebo ministra, co se týče turismu, když teda turismus dneska je prostě mrtvej, no tak to je úplně nic, jo, to tam jsou prostě úplně zbytečně, ale vůbec to není pravda. Lidi musí myslet na to, že věci samostatně jako takové dneska neexistují, protože všechno má souvislosti a je propojené, takže když si vezmete, že Lega prostě řekla, že se chce podílet na kontrole, kam půjdou ty fondy, které přijdou v tom recovery, vlastně v té půjčce obrovské. Věděli jsme, že zvenku nemůžeme kontrolovat absolutně nic, zvenku nebudeme schopni ani, když se to tak řekne, dávat klacky pod nohy těm, kteří chtějí něco dělat špatně, jo, to prostě tam musíš být. Berlusconi ten řekl od začátku, že tam v tom bude, takže bychom neměli vůbec ani čísla jako středopravice z té opozice nějakým způsobem působit. Ano? Takže toto bylo opravdu jediné řešení a tím, že jsme teda dosáhli toho, že jsme dostali teda to ministerstvo pro hospodářský rozvoj a podniky, tak to je právě ta důležitá myšlenka toho, proč my jsme vlastně rozhodli, nebo proč Lega rozhodla to, že chce plnit opravdu to, že ten politik bude v první řadě zastupovat občany a ne své zájmy. Tady v Itálii jsou lidi, kteří opravdu přišli úplně o všechno. Tady podniky jsou zavřený, spousta jich zkrachovalo, zaměstnanci nemají práci, celé rodiny jsou vyloženě na dlažbě, jsou lidi, kteří stojí prostě ve frontě pro potravinový balíček mezi bezdomovci a jako to opravdu nejde. Všichni víme, že plán, který se na nás nějakým způsobem hroutí, odkud si je to, aby jsme se stali otroky, takže je
velice důležité právě zachovat tu možnost těm malým a středním podnikatelům, aby mohli prosperovat, aby mohli pracovat, aby mohli žít a aby se těmi otroky opravdu nestali, mm-hmm. protože jsou tam jak podnikatelé, tak i zaměstnanci. Že jo? Takže tam je důležité, opravdu velice důležité to ministerstvo, které vede teda schopný člověk na jednom z nejvyšších postů vlastně v Lize, ale na to je samozřejmě nabalený i ministerstvo pro turismus, protože i turismus je vlastně podnikatelský z určitého hlediska podnikatelský projekt, protože někdo to musí zorganizovat, někdo v tom musí pracovat, že jo, a zase se to vrací potom právě na ty podnikatele, který spadají vlastně pod ten hospodářský rozvoj. A nehledě na to, že teda to jsou vlastně, když to tak řekneme, voliči, který patří teda mezi ty skupiny podnikatelů a samozřejmě teda i zaměstnanců, protože jako podnikat se bez zaměstnanců jako samozřejmě vždycky nedá. No, jistě. Takže tam máme vlastně velmi silnou voličskou skupinu, ale hlavně tady jde o to, opravdu o ten princip toho přežití. Tady se opravdu jedná vyloženě o přežití. A co se týče ministerstva, které vede Erika Stefany, tak to je taky velice důležité, protože samozřejmě někdo řekne, OK, tak nějaký prostě pár tělesných postižených, ale to není vůbec pravda. To je skupina, velice silná skupina lidí, kteří jsou věčně na nejposlednějším místě, který věčně čekají na nějaký drobky z ministerstva sociálního věcí a který opravdu tady trpí nedostatkem vůbec jakoby svých práv, dá se říct. Mm-hmm. Jo. Takže a tady v Itálii mluvíme o 6 milionech lidí. Takže to je ministerstvo, který teda Lega přímo jako žádala Draghiho, aby se teda udělalo, protože to ministerstvo tady nebylo v této minulé vládě. Když jsme byli teda jako Lega v tom roce 2018 ve vládě s těma hvězdičkama, tak jsme vlastně založili ministerstvo pro rodinu a právě pro invalidní občany a Conte to okamžitě zrušil, že jo, po tom, co teda udělal ten vlastně, dá se říct, převrat krok, protože on odstoupil od vlády, ne, Lega neodstoupila od vlády, odstoupil Conte, podal demisi, protože už bylo v plánu to, že se prostě bude tato vláda schazovat, jelikož oni se už opravdu ty hvězdy s těma levičákama, progresistama a tak dále domluvili. A takže kdyby prostě se to nestalo v tom srpnu, nebo kdyby na to Salvini neupozornil, že se něco děje, že prostě tady bojkotujou vládu a to, tak by to stejně schodili někdy v říjnu přibližně, tam už byl ten plán, takže to tak. Takže tady Erika Stefany bude, nebo ta samozřejmě bude se starat o to, aby se dostalo všech služeb, na které lidi, kteří mají nějaký handicap, mají právo, s tím, že zase je tam obsažena skupina i právě těch důchodců, o kterých bychom si mohli říct, no tak jako důchodci, že jo, těm je nějaký podnikání jedno, nebo už nejsou ani zaměstnaný, takže samozřejmě budou volit někoho jiného, ale člověk s nastávajícím věkem se dostává do problému samozřejmě, kdy teda i nějaký tyhle ty věci nastávají, že u někoho se to stane jako za mladá, u někoho se to stane zase s věkem. Každopádně i tady je dobře se o tuto skupinu lidí postarat tak, aby měli hodnotný život. Takže jako co se týče vůbec těch kritérií a programu lidí, tak opravdu tam dneska v tuto chvíli, v této době covidové, těžké a plné machinací,
Liga se rozhodla, že bude konat pro dobro občanů. Ano, Moniko, já jsem se chtěla zeptat, kolik je u vás celkem ministerstev? Je jich 23. Ano. A 8 ministerstev, z toho vede úředník a ostatní politici. Mm-hmm. I když je to úřednická vláda, tak je to namíchaný ze všech trošku tak nějak těch politických sil, který tady v Itálii jsou. Mm-hmm, dobře, takže 8 úředníků a těch dalších, těch ten zbytek by tedy, to znamená, že jich je 15? Říkám to tak dobře. 15. Jaké je tam zastoupení různých těch uskupení, těch stran parlamentních? Ano, jsou to většinou 3 zástupci, tak jako Lega, tak jsou to vždycky 3 zástupci. U hvězdiček myslím, že to jsou 4 zástupci, protože ty mají největší počet, že jo, zástupců vlastně ve vládě. Ano. Takže je to v poměru tak udělaný, aby ty zástupce tam měli všichni. Samozřejmě tam nejsou zástupci teda bratří Itálie, že jo, fratelí Itálie, který teda zůstali v opozici. Ano, a tam je to zase zajímavá věc. Jo, zase je tam strategie středopravicové koalice. Takže to je, jak jsme, my jsme o tom mluvili minule. Ano. Jako potvrzuje se i v tomto týdnu různé, co jsem četla, takový statistický a různý analytický články známých občanů, takže lidí pro odborníků anebo i novinářů. A potvrzuje se teda to, co jsem říkala minule, že tam vlastně tím, že ve středopravicové koalici jeden zůstal venku a 2 jsou vevnitř, se vlastně jakoby koalice nestratí, co se týče hlasů. Naopak si myslím, že tam se i něco navíc navrší teda, protože vlastně někdo, kdo je voličem Fratelli d'Italia a má ty problémy, o kterých jsem předtím mluvila, tak už prohlašuje, že samozřejmě bude volit v příštích volbách Ligu a naopak třeba pár lidí zase z Ligy bude volit Fratelli d'Italia. Takže my si to tak jakoby přehodíme ano. Někde se to navýší s tím, že jdou právě k nám i lidi z jiných stran, který předtím právě volili hvězdičky speciálně, ale i třeba jiné formace. Takže si myslím, že opravdu ta středopravice bude velmi posílená. Je to důkazem třeba i z 18. ze včerejška byla v tom programu známým Porta Porta, co je diskuzní program, který je opravdu velice kvalitní, udělaná sondáž a tam to teda dopadlo tak, že středopravice vlastně v tuto chvíli by měla mít 51% jakoby voličů a ta opozice naše, taková ta, ty hvězdičky a to PD, ta demokratická strana, ještě s nějakýma těma tam Liberie, Uguali, no ty jsou proevropský, takový ty. Jasně, takhle zaměřený evropsky. No. Jsou to odpadlíci PD, jo. Mm-hmm. Tak těm vychází dohromady 35%, jo. Takže tady máme prostě potom mezi tím samozřejmě ještě takový ty různý namíchaný skupiny z těch malých stran, který vlastně v té sondáži nejsou, ale už takto tady máme samozřejmě víc než teda ty naši úhlavní, když to řeknu, nepřátelé. A ještě řeknu k tomu to, že Liga vlastně za tu posledních, dá se říct, 14 dní i 3 týdnů vlastně jde rapidně nahoru právě tím svým rozhodnutím teda se opravdu snažit zúčastnit a kontrolovat a nějakým způsobem eventuálně blokovat špatný rozhodnutí. Já se tedy zeptám takhle
Znamená to tedy, že středopravice je, co se týká ministrů, zastoupená v této vládě 6 ministerstvy. Lega 3. Asi mělo by to být 6. No, Forza Italia mám, myslím, taky 3. Teď to nemám před sebou, ale myslím, že má taky 3. Jestliže nemá 3, tak má 4, ale myslím, že ne, bude mít 3, taky jako my. No. Mě tady jenom zaráží jedna věc, když slyším tu kritiku té Legy ze strany našich takzvaných českých vlastenců, že tam teda neměla být v té vládě a že měla tu zemi a pak jaksi vyhladovět, aby potom měla těch 51% a pak si teda můžete vládnout, tak by mě zajímalo, co teda, když teda jste tak kritičtí, vážní přátelé, počínání Matea Salviniho, co teda jste tady dokázali v České republice? No z hola nic, podívejte se na Itálii. Z těch si vemte v tomto případě příklad. Dobře, museli jsme hodně padnout, aby se něco stalo. To neznamená, že třeba zrovna tady teď budeme mluvit o Draghim jako o nějakým člověkovi, který tu Itálie chce zachránit. Vůbec ne, samozřejmě všichni víme přesně, co to je za člověka ten Draghi a co dokáže a co má vlastně... Proč je tady, je taky, jo. Ano. To všichni víme, samozřejmě, absolutně se jsme toho vědomi a právě tím, že je to tato strašná hrůza, tak si nemůžeme dovolit nechat jim volnou ruku. Ano. Přesně tak. Tak o Draghim už jsme se tady bavili, víme, že to byl, nebo že to je bývalý guvernér ECB, Evropské centrální banky. Takže je to člověk, který, a proto také byl zřejmě osloven Mattarellou, člověk, který ví o těch financích dost. A možná, jak se zmiňovala, že i vy tam máte experta bankovního, že oni se budou znát, že tady ti lidé, ty se znají, protože ty problémy, ty vlastně to bankovnictví je spojuje. Takže je velmi dobře, že tam máte takového odborníka zastoupeného ve vládě. Máme dokonce 2, takže no. Opravdu můžeme říct, že kdyby jeden to viděl z jednoho aspektu a druhý z druhého, tak oni opravdu se setkají na tom určitým problému třeba a dokážou to vyřešit. Mm-hmm. Jo, takže to je opravdu velice přínosné mít 2 místo jednoho, protože samozřejmě každý pracoval na jiném postu. Jeden studoval třeba i nějaký třeba, jak bych to řekla, oni mají víc těch specializací bankovnictví, jo. Takže někdo má prostě jednu sféru, druhý má druhou a opravdu to funguje tak, že ty určité manévry, určitá rozhodnutí po tom, co vlastně tyto 2 odborníci analyzují situaci, jsou opravdu vždycky správná. Doteďka musím říct, že jsme neměli vůbec nějaké zklamání, že by to bylo úplně jinak. Mm-hmm. Tak já si myslím také, že člověk pakliže někde v opozici nemůže dělat vůbec nic a je potřeba, aby byl právě u toho zdroje a mohl to co nejvíce ovlivňovat. Tady jsem ráda, že Lega nastoupila tady ten kurz, u nás by to také bylo potřeba. Po volbách doufám, že se lidé pochlapí a že pochopí, že nedat hlas Tomiovi je dát hlas Pirátům. To je zcela evidentní. Takže doufám, že si vezmeme příklad z toho postupu a přístupu Legy v budoucnu, protože ono může dojít i k tomu, že by Tomio mohl nějakým způsobem být ve vládě. Uvidíme, jak se ta situace bude vyvíjet. A já, to je taková předpověď, ale vrátíme se konkrétně do Itálie, k tobě, kde tedy máte nastavenou takhle vládu
která by měla pomalu začít konat. V jaké fázi ta vláda v současné době je a jaké jsou vlastně její první úkoly? Tak v tuto chvíli jsme vlastně si potvrdili tu vládu jako takovou. Samozřejmě první úkoly budou to zajistit samozřejmě finance lidem, kteří jsou bez práce, který nemohou podnikat, který nemají otevřený své firmy a pro jejich zaměstnance, protože to je jeden velký nedostatek, který vůbec ta vláda, Conteho vláda nedokázala zajistit a zvládnout. Takže samozřejmě první věcí bude to, aby vlastně tady, když to tak řeknu, lidi umírali hlady, protože my už jako opravdu na tom tady jsme tak, že některé rodiny a lidi opravdu jsou úplně bez peněz. Takže tohle to je první úkol samozřejmě, aby se zajistila teda přežití vlastně lidí, když to tak řeknu. V podstatě je velice dobře, že vy máte vlastně ten turismus, protože už jsme to rozebírali, je to i velké podnikání, zaměstnává to spoustu lidí, přináší to, nebo přinášelo to velké peníze do státní kasy a i když je cestování a turismus teď omezený, tak pokud ta situace, co se týká nárůstu nebo počtu pozitivních lidí, pokud nebude mít vzrůstající tendenci, zůstane to tak, jak v současné době jste na žluté vlastně barvě, to znamená, že je to poměrně příznivá situace, tak určitě bude turismus kvést, když si dovolím to slovo použít, právě co se týká domácího prostředí. Protože to už jsme rozebírali, Italové jezdili hodně do zahraničí, holt nebudou jezdit do zahraničí, budou doma, mají tam krásné, máte krásné moře, pláže, které zatím jsou uzavřené, ale i tady právě by ten turismus a to podnikání mělo být podpořeno s tím, že vlastně se vytvoří nová pracovní místa a určitě se udrží aspoň nějaká životní úroveň lidí, kteří jsou zainteresováni právě tady v tom oboru. Ano, přesně tak. Je to všechno spojené, je to všechno velice důležité, není to tak, jak píšou některé plátky a někteří takový ty teoretici, kteří si myslí, že když se naučili nějaké dějiny někde, že to všechno může, jako, že to všechno bude prostě fungovat podle nějakých tabulek. Ono to podle tabulek nefunguje. Nefunguje to a zvlášť teda, co se týče Itálie, tak tady to nikdy nefungovalo nic podle tabulek. Jo. A to je samozřejmě věcí i dalších států, protože na fungování země nejsou tabulky stejný, tak jako na severu Evropy, třeba když budu mluvit o Evropě nebo po střední Evropě, jsou tady rozdíly, jsou tady jiné potřeby, je tady jiný klima a tak dále, jiná mentalita, jinak se historicky ty státy vytvářely. Mentalita je důležitá v tom, aby se něco nějakým způsobem, že jo, třeba i dosáhlo nějakého konsenzu a tak dále. Takže tady to opravdu nemůže být v žádném případě braný podle nějakých tabulek a funguje to všechno vyloženě autonomně a nedá se to takovýmhle způsobem analyzovat, protože věci, které já jsem četla, byly opravdu, já to řeknu, byly to fakt jako blbosti, jo. Úplně totální. Lidi, bylo vidět, že ty lidi tady nežijí, nežili, prostě vopsali někde, jak ty různé agentury, které kdysi byly docela, dá se říct, i celkem solidní, tak poslední dobou ty některé tiskové agentury opravdu mezi sebou si jenom opisují nějaké údaje, které vlastně analyzuje podle
podle státu, kde oni žijí. Ano. A takhle to prostě dopadá. Mm-hmm. Ano, je to pravda. A mnohdy jsou to jenom fakt takové jako útržky, prostě kde se nevychází z toho, z té mentality, neznají ty lidi to prostředí, přesně jak jsi to říkala. V podstatě tady na té Itálii, na tom, že ona je tak specifická, je vidět, že tady nemůže fungovat nějaká unie, tak jako je to v Americe, kde prostě se nastěhovali spousty lidí, teď se to tam nějakým způsobem rozsortírovalo a máme tady XX států. Prostě Evropa se vyvíjela naprosto odlišně, demograficky, tisíciletí, prostě se tady vyvíjejí národnosti a národy. A proto nějaká evropská, jak bych to řekla, nějaká federace nebo něco takového, podle mě vůbec není možný. Není možné tohleto ukočírovat a pak, když by se někdo tak jakože se o to pokoušejí, o nějakou říši, čtvrtou říši, tak je to jenom z titulu diktátu, tak jak už jsme to zažili u té třetí říše, tak v podstatě nic jiného, vlastně jiný scénář tady nemůže existovat, pakliže nedá těm národům volný průběh tak, aby to bylo v intencích každého toho národa, jeho specifika a nějaké, jak bych to řekla, tabulkování a škatulkování je nesmysl. Takže ano, máte tam specifické postavení té země, specifické vnímání v určitých situacích a těžko někdo z dalšího státu, který to nezná, tak nemůže se k tomu vyjadřovat relevantně. Přesně tak, je to opravdu velmi problematický stát. Vemte si to, že vlastně je to stát i jako geograficky dlouhý. Je ta země, ta Itálie je dlouhá. To znamená, že obsahuje veškeré možné vlastně i podnebí, má hory, má střední Itálii, která má taky hory, ale zase velmi seismická oblast, že ano. To už je zase jiný hory než třeba ty Alpy, které slepují vlastně kontinent s tím poloostrovem, skoro se dá říct. Mm-hmm. A potom tady máme ostrovy, máme tady vlastně subtropický pásmo dole, takže opravdu a hlavně je to vlastně spojená Itálie vlastně země národů, různých národů, království, republik a dialektů. Teď já, když tady 10 kilometrů se vzdálím od města, kde žije, tak už se mění dialekt. Už jsou tam jiné stopy dialektu, takže samozřejmě tady v Itálii ty dialekty to jsou prostě řeči, se kterýma vlastně ty lidi vždycky komunikovali od jak živa. A jako ten ze severu si opravdu nerozumí s tím na jihu, když by se teda měli povídat jenom v dialektu. Takže Moniko, můžu? Dalština. Ano. Jenom kratonce, mě fascinovalo, když jsem byla v Itálii a byly reportáže dole z jižní Itálie, ze Sicílie, tak tam byl překlad, tam byly titulky, aby tomu rozuměli lidé na severu. Ano, přesně tak, protože oni nehodlají speciálně teda na tom jihu, když prostě nechtějí, tak jako italsky mluvit nebudou, že jo, samozřejmě tady nemluvíme potom o nějakých vlastně učitelech, profesorech a lidech, kteří teda přímo samozřejmě jsou tady před kamerou a vědí, jo, ale když se tamhle půjdete zeptat kohokoliv normálního občana, a to neříkám, že by to měl být nějaký hlupák, absolutně ne, normální občan, prostě oni jsou na ten svůj dialekt hrdý, to je prostě jejich způsob života a vyjadřování se, takže oni jsou prostě schopní to tamhle vyprávět v dialektu, je to velice zajímavé. Ano, je.
Je to velice zajímavé, já teda, jako mě to fascinuje, takže já jsem se jako začala učit několik dialektů a musím říct, že rozumím víc Italům třeba z různých částí Itálie já, než třeba tady rodilý Ital, například soused. Ano. Zjistila jsem kolikrát, když jsem se se známýma třeba dívali na televizi a byly tam třeba nějaký filmy z nějakých končin, když to tak řeknu, dalekých od místa, kde jsem byla, tak některé věci vůbec třeba nerozuměli. Můj syn taky, když se díváme na film, kde na Neapol, že jo, a začnou tam mluvit prostě v tom dialektu, tak prostě nerozumí vůbec, že jo. Ono to no, dokonce... Já jako tomhle tomu jako si vyloženě libuju, to je moje hobby, tak je poslouchat lidi ze všech koutů prostě. Ano, on ten dialekt i tak jako formuje toho člověka a pakliže nemá potřebu a nutnost psát spisovně, tak potom de facto ani to nedokáže napsat v nějaké srozumitelné spisovné italštině, na to potřebuje mít de facto překladatele. Je takové, prostě tam jsou situace. Ano, jsou vyloženě dialekty, které jsou vyloženě řeči, kde to slovo nemá jinou inklinaci nebo jinou koncovku, nebo jo, jsou to slova, které jsou kompletně jiný, kompletně, že vůbec to nevzbudí ani jakoby příbuznost toho italského slova na to slovo v dialektu. Jo, speciálně sardínština třeba. To jako opravdu je. No co se týče teda dialektu z oblasti Bergama, no tak to se ani teda nebudu jako začínat učit, protože to je opravdu pro mě nedosažitelný tím, že tam nežiju, tak tam si teda jako budu dávat titulky i já. Ano. Tak to jenom bylo pro takové dokreslení té situace, jaká v Itálii je, jak je nutno se na ní dívat, na tu obrovskou variabilitu, která tam je. Také Itálie samozřejmě demograficky, co se týká počtu obyvatel, úplně někde jinde, než je Česká republika. Už jenom v podstatě těch jak jsme se bavili o těch invalidech a těch lidech, kteří vytvářejí skupinu 6 milionů, tak to je, jak tady v Čechách, vlastně celá voličská obec pomalu. Pomalu. V Itálii je to prakticky 10%. Ano. No tak jsme 10%, ale no to rozhodně není málo. A zvláště potom jako prizmatem jako českého občana. To je obrovské číslo. Takže pro dokreslení Itálie je takhle různorodá, zajímavá a určitě to ukočírování celé té situace je velmi a bude velmi náročné. Přejeme Léze, aby uspěla, aby ty její ty myšlenky a to, co prosadí, aby prospělo lidem a aby si získala důvěru mezi občany Itálie, a to takovou, aby ta situace a volby, příští volby, dopadly pro Légu maximálně dobře. To je moje přání. Děkuju, je to, pro nás je to životně důležitý tady v Itálii vyloženě. Není to o tom, kdo teda bude u kormidla a kdo třeba bude mít nějaké možnosti větší než ty ostatní, ale jde o přežití vyloženě jako populace jako takový, protože víme, co se chystá. Ano. Víme o těch příšerných plánech, který samozřejmě jsou aktuálně, který se dějí, a víme, kdo je Draghi, jak ještě jsem řekla, víme, že je to člověk, který je to globalista, člověk, který se podle mě bude ucházet o post prezidenta příští za rok. Ano. Že to bude jeden z kandidátů vedle Mattarelli. A potom, ano, a jestliže se to povede, myslím si, že to v plánu bude nějakým způsobem, bude to podpořený samozřejmě z Evropské unie, komise a tak dále,
elitama, všema těma mocipánama, který teda existují. Ano, a v současné době je Draghi premiérem. Otázka. Ano, v současné době je premiérem a jestliže by teda ten příští rok v tom únoru, v lednu únoru příštího roku se stal prezidentem, pro toho, kdo to neslyšel minule, tak v Itálii prezidenta volí vlastně parlament, volí vláda, nemáme tady přímou volbu prezidenta, tak potom už se ho nezbavíme na 7 let dalších. Ano. Protože bude 7leté období, prezidenti tady mají 7leté období funkční. Na rozdíl od nás, kdy my máme 5leté období. Takže takhle. A v Americe 4leté. Je to zajímavé. Ono svým způsobem může to vést ke stabilitě, zvláště když ten prezident teda je dobrý, je pronárodní, je pozitivní a hlavně nepeče to s tou Evropskou unií do té míry, že vlastně potom se staví proti tomu svému národu a upřednostňuje zájmy Bruselu. Ano. No, tak uvidíme ještě, kolik budete mít adeptů. A volby teda budou letos? Letos? Jak? Nebudou. Příští rok. U nás nebudou volby. Ne, myslím prezidenta, prezidenta. Jo, prezidenta, aha, jo, budou v lednu. V lednu. No, leden, únor na tom rozmezí vlastně to bude dělat. No, máme tady od konce července, vlastně červenec, září, říjen, listopad, ano, no, tak v lednu budou, protože bude vlastně 6měsíční takový to období, kdy se nebude moc vlastně volit a takový moratorium. Bude takový moratorium, prakticky tady se tomu říká bílé období, nebo ano. Vyloženě semestre bianco. Ano. A takže v lednu vlastně budou ty volby, než se to všechno legislativně, takže vlastně prakticky v únoru to bude aktualizovatelný někde na začátku. No a tam potom uvidíme, co se stane, protože tato vláda, která teď se utvořila, úřednická vláda, je to furt, i když má zastoupení samozřejmě hodně politiků, tak my tomu říkáme transitní vláda, protože opravdu musí převést vlastně to období, vlastně tu Itálii dovést do voleb. Že? A teďko volby v Itálii, když by nebyly předčasné volby, tak budou v roce 2023. Ale teď se musíme zamyslet nad tím, jestliže teda Draghi jako takový by měl být prezidentem, jestli se to teda stane, samozřejmě tady teď máme různé úvahy a takový ty signály, které to trošku jakoby potvrzují, že možná by to někdo chtěl udělat, tak potom tím pádem je otázkou to, jestli nastanou volby v tu chvíli, anebo jestli zase nepovolí volby a půjde to až teda do toho roku 2023. Proto já říkám, že minimálně jeden rok tady budeme pracovat s touto vládou a žádný volby určitě nebudou. Ano, vypadá to tak, že to bude vláda stabilní a že předčasné volby se konat nebudou. Otázkou je samozřejmě, že by to bylo nejčistější, kdyby byly řádné předčasné, takhle ne řádné, ale provedené řádně předčasné volby, které by de facto ukázaly, je to takové referendum o tom, kdo vlastně je nejpopulárnější a kdo by měl tady tu zemi řídit. Takže takovéhle vlastně ty předčasné volby. Zajímavé je, že Itálie měla x předčasných voleb, tam se to střídalo opravdu, když to řeknu, jako kecky. A teďka, kdyby to bylo potřeba, tak vlastně je tady taková nechuť k těm předčasným volbám, tak víme samozřejmě proč, protože globalisté udělají všechno pro to, aby ty volby předčasné nebyly.
protože ano. se jim nehodí, samozřejmě, protože ano, Salvini stoupá. Ano, jeho no, kredit. A prezident se bude volit, že jo? A kdo bude volit prezidenta? Samozřejmě ano. vláda. Ano. Bude se volit ve vládě ten prezident, takže oni nepotřebují mít vládu středopravicovou, kompletně středopravicovou vládu. Že ano, jo? To byl také jeden z důvodů, proč se Mattarella zuby nechty bránil tomu, aby ty předčasné volby byly. A vůbec vlastně ještě v tom roce 2018 tam z jeho strany byly také neustále vlastně výhrady k tomu složení vlády a dělal velké obstrukce, než byla vláda z jeho strany schválená. A určitě i to nebylo zcela čisté kvůli tomu, že by měl, že by takhle, že by tam nebyly jeho osobní ambice. Dle mého názoru ano, že se to tam vlastně promítlo. Určitě se to tam promítlo. Řekla jsi to dobře a právě proto i Mattarella právě vyloženě, aby nějakým způsobem to jakoby... Teď to nechci říct, co kecal. Moje... Ale jen to řekni. vlastně prohlásil, že tenhle ten rok prostě ty volby mít nemůžou, protože je covid. Že jo? Ano, ano. Což je vlastně blbost, protože teď tady na jaře budou normálně některé komunální volby a krajské volby v Kalábrii, kde minulý rok vlastně zemřela hejtmanka, takže se budou volby v Kalábrii, takže ty samozřejmě být mohou, protože tam ten covid zrovna nebude v tu chvíli v těchto těch volbách, ale kdyby jsme měli předčasné volby, no tak to by bylo něco strašného. Moniko, já jsem se ještě chtěla zeptat, často jsme tady zmiňovali Conteho, teď jsme o něm vůbec nemluvili, je také zastoupen v té nové volbě a jsou tam ještě nějaká hodně známá jména? Tak známý jména tam jsou, bohužel pro nás, no. Teda, to znamená, paní, zůstala tam ministryně vnitra Luciana Lamorgese. Ano, a bude dělat co? A bude dělat ministryni vnitra. Ježiš. Potom je tam stále na svém místě Luigi Di Maio. Mm-hmm. Pořád na tom... Ministr zahraničí. Ministerstvu zahraničí. Ano. No a tak jako to opravdu... No. To máme z toho všichni obrovskou radost. Teda, to vás chápu. Protože ten jako opravdu je trošku úplně jinde. No a ještě tam bylo jedno jméno takový, který mě docela vadilo a který jo, Speranza vlastně, ministerstvo za zdravotnictví. Ano. Takže tam zůstal ještě Roberto Speranza, no toho opravdu jako tohoto pána jsem nikdy nemusela a teď ho nemusím ještě víc, takže ty tam zůstaly. Draghi to nějakým způsobem vysvětlil, jako že nechtěl v této době jako nějak rozhodit prostě tu práci, která tam je, že jo, než by se tam někdo jiný a že teď v tuto chvíli je to nevhodné, aby se teda přerušila ta práce, která je a taková. No ale zajímavou věc bych chtěla říct, teď když jsem teda mluvila o té ministryni vnitra Luciana Lamorgese, tak ono dneska byl do pokračování soudu v Katánii. Ano. A byla tam teda slyšena Luciana Lamorgese. A tím, že vlastně na 28. ledna to bylo, byl slyšen Conte, který samozřejmě nemohli jinak než potvrdit, že vlastně věděli všichni o tom, co se vlastně děje a že Salvini nekonal sám a vlastně teda nezneužil ten svůj post ministra vnitra, tak nemohla jinak než teda se vyjádřit tak, že to šlo v prospěch Salviniho, jo? Ano. Takže to bylo opravdu zajímavé. Myslím si, že jí to stálo hodně úsilí, nicméně jako nedalo se jinak, ty argumenty nejsou, i když se tam samozřejmě
přihlásili na stranu teda žalujících ty různý takový ty sluníčkářský hnutí a neziskovky takový červený syndikát a jo, tak stejně nemůžou nic. Přesně tak. Tady je potvrzená ta kontinuita vlastně toho, co se stalo vlastně s tou lodí Dichoty, a v tu Dichoty vlastně ta se vůbec schrnula ze stolu, protože tam jako spousta těch z té lodi vlastně začalo konat i kriminální činnost dokonce. Ano, ano, jasně. A Gregory, ty vlastně, že jo, stejná báze, Open Arms, stejná báze, vlastně furt stejný nasknutí a jako fakt ho odsoudit nemůžou, to prostě nejde, nejsou proto žádný argumentace, ano. Nejsou proto žádný možnosti. Ničeho se nedopustil. Víš, co mně připadají oni, že jsou takový psy, který štěkají a karavana táhne dál. Oni nebudou mít na to žádný vliv. Já jsem ještě, Moniko, promiň, že jsem tě skočila do řeči, ještě jsem se chtěla zeptat na jednu věc. Pamatuji se, že bývalá ministryně zemědělství proslula nejenom tedy svým zevnějškem, prosazovala to, že se budou v Itálii pěstovat velbloudi. Tehdy se jednalo i o potlačení nějaké té klasické výroby v zemědělství, ale ona chtěla prosazovat, my jsme se o tom už bavili tehdy, jsme to zmiňovali jako kuriozitu, že chtěla propagovat pěstování velbloudů v Itálii. K tomu já jsem tehdy podotýkala, no oni jsou tam ty pláže, že jo, tam by mohli se procházet. Já bych jí docela přála, aby je měla doma na dvorku, protože sice roztomilá zvířata, mně se aby líbí, nás to ale nikdo neřekl, ne pěstování, ale chov, protože to jo, jako, máš pravdu, Martine, určitě si taky pamatuješ na ten odér, který jsme zažili, když jsme šli tehdy nějak kolem té chovné stanice, kde měli velbloudy, bylo to, myslím, na Gran Canary, a to jako, to je nezapomenutelné. Takže asi takhle. No, tak ono to taky bylo, oni na to dostali právě, že jo, na rozdíl od různých vlastně pěstitelů jako takových a třeba chovných stanic, já nevím, třeba dobytka, který tady u nás autochtoní, tak právě ty velbloudi dostali vlastně takový dotace, že jo? Ano, no, ano, o to šlo. No, tak jestli ono to taky mohlo jít taky o to, že si někdo mohl myslet, teď on samozřejmě supozice, nadsázka a trošku vtipu, aby se ty naši migranti tady taky cítili jako doma, že jo? No, ono to tak vypadalo, přesně. A teď si, a další věc mě napadá, green economy, protože všichni jsme se mohli dočíst v různých cestopisech, že velbloudí hovno hoří. Ano. Oni se ho usušejí a vlastně ho používají. Ekonomický. Jako, ale to je i jinde. To je, jako já, co vím, tak třeba v Mongolsku taky, v těch stepích, kde neroste žádné, jako žádný stromy, tak oni vlastně se vytápěli tehdy ty jurty. Já jsem byla velmi překvapená, jak Mongolsko vypadá teď. Úplně jsem tomu nechtěla věřit, protože v době, o které já mluvím, to bylo někdy ve 64. roce, kdy tam byl můj táta a vyprávěl, jak to v tom Mongolsku chodí, tak když jsem viděla současné fotky z Ulaanbaatáru a i z toho okolí, tak jsem opravdu tomu ani nechtěla věřit, že to Mongolsko je. Ale tehdy oni skutečně, že oni migrovali, pásli tam nějaký dobytek a museli se stěhovat a si postavili ty jurty, tak vlastně vždycky tam vyzbírali všechny tady ty lejna od těch zvířat a nejenom od zvířat, ale i svoje. To bylo zajímavé, ty zřejmě hořeli tam taky a prostě využili všechno, co ta příroda jim poskytla, aby si mohli uvařit nějaký ten jejich kus. Já teď nevím, jak přesně se tomu říká. Teď mi to vypadlo. Měli spoustu potravin, měli ten kumis. Kumis, ano. Tak si to vařili, to vlastně bylo takové jako koňské mléko, z toho to dělali. Mm-hmm. No, ano.
No, takže takhle a ještě perličku úplně na závěr, to bylo teda, to jsme se strašně nasmáli a tomu folkloru mongolskému z té doby, kdy vlastně ty pastevci, když potřebovali udělat potřebu, tak tam nebyly žádný kadibutky, nic, ale oni jak měli takový dlouhý kabáty, tak si zasedli na bobek a přehodili si ten kabát přes hlavu, tím pádem oni nikoho neviděli, to byla taková ta pštrosí jako taktika a prostě když nikoho neviděl, tak tam nikdo nebyl, jo, no a tímhle způsobem teda tam fungovali, tak to bylo na konec našeho vyprávění před přestávkou, já se omlouvám, ale já to tak vidím živě před těma očima, takovou tu představivost, takže asi takhle. Tak jsme si trošku zažertovali. Dáme si teď pár písniček, Moniko, a pak dostaneš prostor k tomu, aby si mohla pokračovat. Je to velmi zajímavé, to, co se děje v Itálii, protože ta situace, víme všichni, vůbec není růžová, ani v Itálii, ani tady nikde v Evropě, vlastně na celém světě. A to, jak se dostat z prekérní situace, to vlastně by možná mohla Itálie teďka ukázat. Takže po přestávce se budeme věnovat dále Itálii a dáme si teď pár písniček. Martin vám tady vybral nějaké, ani nevím fakt, jako co tam bude, ale určitě on má vkus a tomu to řekne. No já to říkat nebudu, protože někdo tady mě říkal, proč nám všechno říkáte, veškerý úvody, tak ať si to posluchači poslechnou. Schválně, a jestli to poznají. Dobře, Moniko, tak za 15 minut se uslyšíme. A vážení posluchači, těšíme se za čtvrthoďky. Tak a opět jsme zpět a vítejte v druhé části pořadu s Monikou Piloni a Soňou Zikmundovou. Tak. A s Martinem Dukátem. V této druhé části, vážení posluchači, se můžete zúčastnit naší debaty, protože ta část teď, která nastane, je interaktivní. Tentokrát jsme se rozhodli, že vám dáme také prostor, že nebudeme jenom takový soukromníci, protože je fakt, že jsme měli tady si co povídat, bylo to docela náročné, ale přece jenom určitě někteří z vás chcete Moniku pozdravit a máte na ní třeba nějaké dotazy, takže vám tímto umožňujeme, abyste vstoupili také do našeho pořadu. Rádi vás už uslyšíme. A teďka volám Moniku. Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Slyšíme. Tak výborně, jsme tady zpátky, takže si víš o tom, že tato část bude interaktivní a že mnozí tvoji přátelé se na tebe těší a tady tou formou tě pozdraví. No ale budeme řešit současné problémy, aby to nebyla jen taková limonádka, všechny zdravíme a 50 lidí zavolá, že každý nikoho zdraví. Ale všechny zdravíme. To jako to ne, to bychom si, to si můžete pustit frekvenci jedna, tam slyšíte vždycky jenom mega všechny chválej a říká, jak je to úžasný a žádná kritika, jste naprosto dokonalí všichni. Takže to ne. Dobře, takže já dám slovo Monice. My se tentokrát vracíme z Mongolska, už tam nebudeme, nepojedeme tam znovu. A Moniko... Já bych se na to Mongolsko klidně vrátila. Tak ono... Protože Mongolsko se taky v určité sféře posunulo dopředu. Určitě moc. No, ano. Protože jako existuje velice známá hardrocková mongolská skupina. Ano, ano, já jsem ji slyšela. A to je jako opravdu... to je nářez. Ano, to jsou Řízkové. Jo, fakt teda. A líbilo se mi to. Prostě oni jsou svoji a je to zajímavé na ten vlastně národ, jak se posouvá někam od těch tradičních způsobů života směrem k takové té civilizaci západního směru. Možná, že ne vždy je to úplně přínosné, ale v každém případě je to zajímavé, velmi zajímavé, jak v této vzdálené vlastně asijské zemi, jak se tam projevuje právě ta západní civilizace, jak tam ovlivňuje život a dokonce tedy Ulan-Bátor mě tak překvapil, je to obrovské, supermoderní velkoměsto,
A to, co já jsem vám vyprávěla, ten příběh z té tundry, tak to bylo z roku 1964, takže to už je hodně vzdálené. Podívejme se, některé národy za 20 let kam se posunou a některé za 30 let se neposunou vůbec nikam. A vám teďka budu vyprávět jinou věc. Já jsem koukal na reportáž z pochodu na Petřín iniciativy Chcípl pes. Tak jako kvitoval jsem, že tam byly ty nové tváře, že tam nebyli ti samí aktivisté, které všude vidíme, ty profesionální, že to nebyly už jen takové ty vlny, některé jak chodí, Monika ví, co myslím a podobně. A tak jako působilo to tak hezky, super, jo. Ale co mě tam teda zarazilo, no tak u této iniciativy už je to běžné, že oni ostentativně samozřejmě chodí bez roušek, teďka tam byla šílená ledovka, takže všichni tam tak jako sportovně, nikdo teda neupadl, aby teda ukázali, jak jsou teda zdatní, což jako jim teda je ke cti. Plusu, ke cti. No ale pak se teda dorazilo na ten Petřín a dorazila i Dnes TV a takové ty správné média, všichni prostě ostentativně bez roušek. No a teďka, že děti, žádné roušky, žádné testování, prostě nic a budeme, a mě teda ženy tam vykřikovaly tyhle ty věci, že oni teda, když si řeknou, tak to takhle bude. No a byl tam taky rozhovor s tím iniciátorem té iniciativy Chcípl pes a opět zase jsme zaslyšeli takovou tu krásnou věc, jak se dřív všem hezky dařilo, jak to bylo krásné, že si mohli večer sednout u toho koňáčku, když skončili v té restauraci a že vlastně nebylo nic špatného a že teďka oni budou řešit tohleto, na což teda mají právo, ovšem teda na mě to budí takový dojem, že když se teda přestane řešit koronavirus a začne se řešit něco jiného, Evropská unie, tak oni tam bytne, kdyby se dostali do parlamentu, tak tam budou sedět, anebo teda nebo řeknou, my tomu nerozumíme, no tak koho jsme volili. Tak no, jsme ale hlavně volili. Oni se nevyjádřili někdo názor k Evropské unii, to ano. Jsem neslyšel, jako takový ten zásadní a v podstatě lidé, kteří vzpomínají na to, jak jim bylo dobře před covidem, tak jsou to podporovatelé systému, který umožnil vznik právě tady takovýhlech virů, covidu a podobně, protože ten nahrával přesně, to je totiž, ten covid je jenom následek. Následek a lidi řeší následky, ale neradi řeší příčiny a bohužel ten systém vlastně tomu napomáhá, takže ono je to o systému. A ještě jenom krátce k tomu řeknu, že podle nového zákona vlastně ten trest finanční za neuposlechnutí se navyšuje až na 30 tisíc korun, když se neuposlechne nařízení. Takže je to i velmi varující pro lidi, kteří třeba budou přichyceni bez roušky na nějakém prostoru, kde teda by tu roušku měli mít. A ono je tam ještě více restrikcí, já to nechci rozebírat, ale... No, je to potřeba vidět, protože samozřejmě je to hezké, ty postoje, nicméně otázka, jestli samozřejmě na tu prezentaci potom těch svých postojů ten člověk bude mít, když by na nejbože třeba to zostalo opakovaně. Mm-hmm. Tak to je docela tak já se zeptám se v tomhle směru Moniky. Moniko, jak je to u vás, když tedy někoho přichytí bez roušky, jaký vlastně potom je nějaký trest, co toho člověka čeká? No tak samozřejmě pokuta, která se teda pohybuje od 280 až do 400 euro, samozřejmě tam je teda ta nižší sazba, jestliže se to zaplatí nějak i hned a jinak samozřejmě potom i hned, to znamená nějak do druhého dne, protože ty pokuty se nesmějí platit na místě, že jo. To se musí, aby se vlastně ano. Zabránilo nějakým těm únikům, ano. Takže čím dřív, tím to stojí míň a je to darda pro člověka, který, dejme tomu, rok třeba je bez práce, že jo. Ano. Takže si to samozřejmě někdo rozmyslí, speciálně teda tady na severu, protože na jihu tam jako se to nedodržuje zas tak úplně striktně. Tam to funguje trošku zase jinak. Je to zase závislý na mentalitě a na způsobu života. Ano.
jaký je a jakým způsobem tam jednají a konají vlastně ty instituce. No, teď si mi nahrála na jednu věc, co jsem chtěla říct. Ano, to je dobře. Já jsem se náhodou dneska dívala tady na webové stránky Ministerstva zahraničních věcí v Itálii, protože na popud, na otázku, kterou jsem dostala, jsem šla teda zjišťovat, že kdyby někdo z Itálie teď chtěl jet do České republiky, vlastně jaký jsou zde podmínky. Ano, jakou procedurou. Ta procedura, která je, jako ta procedura je nepříjemná, nejistá a co se týče cizinců do České republiky, tak ty teď tam nesmí jezdit, pokud teda nejedou vyloženě třeba na pohřeb nebo na nějakou za rodinou a nebo pracovní cesta, ta je zase limitovaná samozřejmě na určitou dobu, na jeden den, dva dny, tak jo, ale test před odjezdem, test po odjezdu, prostě izolace, že jo, než teda bude výsledek a následně a tak dále, ale co mě zarazilo, to, že je tady napsaný, já to přesně přečtu, jak to je tady formulovat. Anche le persone già vaccinate devono rispettare la procedura prevista. To znamená co? Že také očkované osoby musí respektovat celou proceduru, která vlastně platí úplně pro všechny. Mm-hmm. To je zajímavý, opravdu. Tak. Je to na webu Ministerstva zahraničních věcí. O čem to svědčí, Moniko? No, dostáváme se zase k tomu tématu, kdy tady vlastně probíhá mediální terorismus a na tlak na vakcinaci s tím, že se slibuje lidem, že jak jednou budou, nebo ono to tak vypadá, ale potom, když je to někde napsaný, tak to zase jako je napsaný jinak, jo, ale v tom podání mediálním to vypadá jako prostě, jako, že když se teda někdo tamhle naočkuje, takže prostě hurá a je v pohodě. Ale samozřejmě to není vůbec pravda, ty roušky lidi musí nosit stejně, musí dodržovat, jak je to tady přesně napsaný. Když jsem si tady dala na ministerstvo zahraničních věcí v Itálii stát Česká republika, tak přímo tady u České republiky je tady napsaný tento dodatek v textu, kde teda samozřejmě už je to dokonce i aktualizovaný o to, že se teda budou muset nosit ty respirátory a tak dále. A jak vidíte, to, že někdo to dělá, nebo že někdo si chce dát tu vakcínu, aby mohl někde v pohodě cestovat, ne z jiného důvodu, ale že prostě chtějí jezdit, testovat po světě na dovolenou, takže si to nechá prostě píchnout, protože pak u něj samozřejmě nic neplatí, no tak vidíte, že to pravda není. Mm-hmm. Ano, no, tak to jste slyšeli fakt, jak to vypadá. Ona je jedna věc, že když ptáčka lapají, pěkně mu zpěvají, ale potom vlastně realita je jiná. Nejedná se vůbec o to, aby člověk vlastně se zbavil toho nebezpečí a žil normálním životem, ale jedná se o to, aby byl vakcinován a aby byl vakcinován co nejčastěji, protože, jak víme, ty kmeny jsou tady nové, to znamená, že na ten první, který už tady není, to ani fungovat vlastně no, nemůže. Ale pozor, tam bude jedna věc, samozřejmě, že tady někdy jako i dnes psala, že když teda budete otestováni, tak by tady byla nějaká ta akce, že byste mohli jít na nějaký ten koncert a bez roušky. Ovšem to nebude asi možné, jak tady jste zmiňovali, prostě to znamená, budete muset mít jednak negativní test a jednak stejně budete muset mít roušky a stejně budete muset mít rozestupy nebo respektive aktualizováno respirátory nebo dvě roušky na sobě. Nebo tři,
3 roušky, 10 roušek, abyste se ochránili, takže vlastně žádná moc velká výhoda nebude. Jo, že vás možná někam pustěj, ovšem to je otázka, jestli vám to dovolí, protože že jo, musíte být vakcinovaný každých 5 minut. No hlavně se stáváte vlastně součástí nějakých klinických testů, vyzkoušej na vás experiment a je otázka, jak vám bude dělat dobře a k čemu vám vlastně bude. Tak, já bych se chtěl zeptat, Moniky, jestli můžu, jak se díváš na to testování dětí, které by mělo být teda, co jsem se dočetl, dvakrát týdně u nás, a ne každé ráno, tak asi kam. No, jak je to v Itálii, že? Jak je to v Itálii, jak se ty na to díváš, na tyhle ty testy? S tím, že ty děti, když teda přijdou do té školy a nastane prostě ten soudný den, že se bude testovat, jdeme tam třeba v pondělí, aby ty děti to měly hezky tvrdě, takže když se natestuje celá škola a náhodou se stane, že ta třída prostě je negativní, tak vlastně oni ty děti musí mít furt ty roušky, furt musí mít ty respirátory, jako kdyby byli nakažení. Nezdá se ti to tak trošku jako podivný, když teda všichni jsou takzvaně zdraví, aspoň aktuálně, že musí mít ty roušky? No, ono je to vůbec celé podivné, protože když se na to podíváme ze všech možných úhlů pohledu, já teda opravdu velice lituji jak děti, tak rodiče, čím si teda prochází, protože si myslím, že to opravdu není jednoduchý, že to nikdo nemá jednoduchý. No, co se týče testů, že jo, no tak to jsem slyšela, že to mají být ty kloktací testy, nevím, jestli je to pravda, Martine? U nás má být ty testy v nose, že teda ty děti, jenom že to nebude... Jenom lehký stěr z takové té dolní části nosu, to znamená, že to má být neinvazivní. Nevím, jak kdo to bude kontrolovat, aby ti děti si s tím nešmelili třeba, nebo neblbli, nebo já nevím. Konečně teda i rozhodla vláda, kdo bude vlastně to přivážet, ty testy. A mimochodem to kolem toho byla obrovská komedie, kde se předváděli samozřejmě různí známí a ta cena toho testu, který v současné době má být asi 56 nebo 65 korun, takhle nějak, tak se vyšpahala u některých až na 140. Tak jenom jako, jestli ty děti budou testovaný teda dvakrát do týdna nebo každý den, tak jen si představte, co je to za obrovský, obrovský kšeft. A teď... Právě no. Právě takhle jsem to pojala i já, že to opravdu za tím vším je biznes, jak za těma vakcínama, tak za těma všema testama. Teď víme, že ty testy nejsou přesný, že jo, že vlastně proti tomu se zbouřili celá skupina vlastně těch vědců, který prostě řekli, že ty testy jsou vlastně používaný špatně, takže je spousta falešných pozitivních, jako falešných negativních, takže opravdu, když tam nejsou ty 100% účinky, někdo vydělává hodně velký peníze na všech možných pomůckách okolo vlastně tohoto, této situace, která nastala. Kdo zaručí, že ty testy nebudou nějaký cinknutý v rámci toho, že je potřeba v současné době uškrtit tu společnost, takže vlastně oni už můžou být ty testy určitým procentem nějak nastavené, to vlastně kdo jim má věřit opět, jako ta nedůvěra lidí vůči všemu, co se vlastně točí kolem toho koronaviru, je zcela oprávněná, protože vláda tady několikrát dokázala, že dělá naprostý nesmysly, že dělá zmatky, že nemá žádnou koncepci a je nedůsledná. No a tady je zajímavá ještě jedna věc, proč by měly být testovány děti, které třeba například ten koronavirus měli a kdy se ví, že třeba minimálně půl roku budou imunní, takže z praktického hlediska vlastně testovat to dítě, u kterého by se dalo evidenčně zjistit, že prodělalo koronavirus, je naprosto zbytečné vyhazování peněz, ale musíme to chápat z toho mocenského pohledu, že prostě ty testy se nakoupily, tak se musí spotřebovat, jinak to letí do kanálu. A je to samý respirátory. A je jedno, jakým způsobem, jestli jsou funkční nebo ne, prostě důležitý je to tady prostě uhnat. A na další věc, to bude velká komedie,
To jsem si vzpomněl tady, to říkala jedna taková paní, která prožila koncentrační tábory, že hodnotila Němce, ale to, že vlastně tady to bude tak, že když nějaké dítě ve škole bude pozitivní, tak nepůjde jenom do karantény ono, ale otázka, jestli třeba nepůjde paní učitelka nebo všichni ty spolužáci, kteří se s tím dítětem setkali ten den, kdy proběhl ten test a podobně, takže se může stát, že třeba třída bude dvakrát do měsíce v karanténě a teďka co, distanční výuka pro ně bude, nebude, nebo jak to bude? Asi nebude. Kdo bude platit rodičům ošetřovný za to, že s dítětem musí zůstat doma? No to bude problém. A ještě právě, je tady jenom rychle to řeknu, otázka etiky, kdy lidé, kteří rozhodují vlastně o opatřeních a kteří se pohybují vlastně kolem té problematiky covidu, by neměli být v žádném případě zainteresováni do jakýchkoliv obchodních transakcí i přes různé, já nevím, dceřiné společnosti a podobně, aby tady byl vyloučený střet zájmu. Ano. No. Takže Moniko, je to na tobě. Já mám stejný názor. Souhlasím s tím, co jste tady říkali. A opravdu nemám k tomu ani, abych pravdu řekla, co dodat. Já se toho testu doteďka jsem se tomu testu dokázala vyhnout. Ano. Nemusela jsem žádný test nikdy podstupovat. Jak už jsem řekla v prosinci, když jsem se vrátila sem, tak jsem měla to štěstí, že jsem mohla jet autem a byla jsem ve styku pouze s třema osobama. Nikdo z nás neonemocněl. Já jsem si dala domácí karanténu 14 dní pro klid duše. Mm-hmm. A takže test jsem žádnej nikdy nepodstoupila. Lituji hluboce všechny, kteří jsou nuceni podstupovat ty testy, i když nemají žádné evidentní problémy. To znamená třeba, i když se podíváme na Slovensku, tam je to úplně neskutečný, to plošné testování lidí, aby mohli chodit do práce. Tady v Itálii, co mám známý, který dělají teda ve zdravotnictví, no tak ten známý má rozšťouraný nos úplně neskutečně. A já se říkám, tady právě asi zřejmě bude to, že se nakoupili x těch testů, že jo, takže i v této době, kdy už vlastně jsou i jiné typy testů, například ty ze slin, se furt šťourá až do hloubky nosu, protože prostě ty testy jsou nakoupený a musí se použít. Ano. Někdo si na tom zahojil kapsu. Já to jako opravdu vidím takhle, protože proč trápit lidi, když už existují úplně jiný neinvazivní metody, zase nehledě na to, že prostě opravdu těm testům nevěřím. Ano. Je to prokázaný, že opravdu to není stoprocentní a snažím se tomu opravdu vyhnout. Já nikam teda samozřejmě nejezdím, nechodím jenom do přírody a nezbytně teda na ten nákup, že jo, jednou za týden, a když tady máme možnost zatím, protože jsme ve žluté zóně, si sednout na to kapučíno, tak opravdu tady těch stolků, kde si člověk může sednout, je tak málo, že a všichni jsme tak daleko od sebe, že se tak nějak ani nebojím, že bych mohla někde něco chytit. Mm-hmm. Lidi tady stojí ty fronty opravdu s velkým distancem, když už teda pro něco jdou do té cukrárny a opravdu tam do těch malých obchůdků vlezou 3-4 lidi, někde 2 lidi, že jo, je to podle metrů, takže tady naopak nevidím, proč by neměly být otevřený malý obchůdky, když oni jsou schopni si velice dobře zkontrolovat, kolik lidí, jaký počet lidí jim tam vlastně vleze, což je, dá se říct, velice komplikované ve velkých supermarketech nebo těch velkých nákupních střediskách, že jo.
myslím si, že zrovna ten malý obchůdek je bezpečnější než ten veliký. Ano. Tady, když budeme mluvit dál, tak tady se dostaneme přesně na všechny tato témata, která jsou na to s tím spjatá. Takže je to ta důvěra prostě tady není. Mm-hmm. No. A u nás je to ještě o to horší, že u nás ty obchody jsou zavřené a budou zavřené ty obchůdky i nadále. Víš, velké supermarkety mají svoje lobbysty a tím pádem, a to je silné lobby, které jim de facto zaručuje toho, že určitě někde prostě někoho uplatí a nějakým způsobem prostě ochrání ty svoje klienty, pro které pracují, kdežto ti malí obchodníčci nebo osoby samostatně výdělečné činné nemají žádnou zastupující organizaci, která by bránila zájmy tady těch malých podnikatelů. To tady není. A to, myslím, je velká chyba. Tím, že vlastně je to takhle roztříštěné, tak ti lidé nemají žádnou sílu, která by se za ně vzala. Tady vidím ještě takovou rezervu, kdy skutečně ti podnikatelé naši by měli mít takovou, jaksi ne odborovou, ale zastupující organizaci de facto, která by fungovala jako odbory. Ano. Já musím říct teda, že opravdu bych nechtěla, aby to pokračovalo úplně tak do nekonečna, protože vidíte sami, když se bavíme o tom, jak tady dopadly ty lidi v Itálii, že jo? Protože opravdu ty peníze věčně nebudou. Ty peníze už se dávat prostě věčně nebudou na nějaký ty minimální kompenzace a takové věci. A opravdu to dopadne tak, že budou lidi bez práce a nebudou mít peníze. Ten stát je nemůže do nekonečna ty peníze pouštět na různý ty kompenzace třeba zaměstnanců, třeba těch restaurací a nebo na přispívání třeba na 50%, jak bývalo na ten nájem v té restauraci, co jsem teda se dozvěděla od kamarádky. A mluvím o České republice, o Praze třeba v tuhle tu chvíli. Jo, ty peníze dojdou. Ty peníze už de facto si myslím, že už opravdu se tahají úplně z posledního a budou na tom byty další sektory, důležitý sektory, protože ty peníze pak nakonec nebudou na nic. Takže je potřeba opravdu být rozumní, všichni musí být rozumní, aby se vytvořily podmínky na to, aby se opravdu s velkou opatrností mohlo nějakým způsobem fungovat. Tak máš pravdu, Moniko, takhle by měli lidé uvažovat, ale tady zatím vidím spíš tendenci u některých vrstev, jako z cizího krev neteče a prostě tneme do toho státu jako do kmene, ať z něj vyteče co nejvíce. Tak teď v tom novém zákoně de facto tam existuje to, že budou podnikatelé v případě, že jim byla způsobena nějaká škoda, nějaká ztráta, tak by měli dostat ne kompenzaci, ale jako náhradu za to. Oni se budou muset o to teda jako brát a budou to muset dokázat, ale stát bude cálovat v mnoha případech, kdy teda došlo k poškození, které nespůsobil stát samozřejmě. To bohužel způsobil, jak jsem říkala, způsobil to COVID a celá ta společnost, v které my jsme, takže ta tomu nahrává, ale jako stát jako takový de facto koná tak, jak musí, jak mu teda nařídí a samozřejmě, že vždycky tam jako by měl být zájem o zdraví občanů, ale co, kdybychom to rozebírali, tak dojdeme k dalším situacím, kdy teda stát má na prvním místě trošku jako jiné zájmy. Jak by řekl Kalousek, kdyby měl trošku rozum, že COVID způsobili naši zahraniční partneři jo, ve svých hrátkách, že jo. Asi takhle.
No. A potom jsou tady mimo další vlastně věci, které se dějí a které se trošku jako by schovávají pod to, pod tu mediální kampaň těch teda vakcín a covid a čísla, že jo. No a pak tady máme plán, ano. Něčí plán, který nám sem posílá ty migranty nelegální. A to je další věc, protože samozřejmě na ty peníze vždycky budou, že jo, ale pro občany ty lidi ty peníze nebudou. Ano. Ale věřte tomu, že čím víc migrantů, nelegálních migrantů, mluvíme tady o nelegální migraci, tak pro ty peníze budou vždycky a budou vždycky před tím občanem té dané republiky, protože tady to je problém celoevropský, ano. Takže tady nemluvím jenom pro Českou republiku, Slovensko nebo Itálii, to je celoevropský problém a je to řízený a je to chtěný, takže potom tady vidíte, že když teda budeme mluvit o příjezdech třeba nebo o připlutí na lodích, tak tady máme vlastně za posledních 24 hodin zase dalších 350 nelegálních migrantů. Je to neskutečný, já se budu opakovat, ale tady prostě v tom nouzovém stavu, který v Itálii furt funguje, tady neustále přijíždí nelegální migranti, tady se mluví, tady nás strašej, že jo, oni nás strašej tady těma různýma virama, novejma, tak jako to není, nechci tím říct, že nejsou, jsou, bohužel, ano, ty viry jsou, ale teď my tady v Itálii máme brazilský, máme tady jihoafrický, máme tady anglický, že jo, a začínají být nemocný mladí lidi, a nevím, co všechno, ale oni to prostě nezarazí. Když už tady mluvíme o tom jihoafrickém, že jo, tak proč se nepoužije aspoň teda, když už se tady má terorizovat člověk, proč se to nepoužije jako páka proti tomu, aby se prostě nesměl přijmout takovej nelegální migrant, Moniko, který ho tamhle neziskovky přiváží. Moniko, máme tady dotaz, ono je to, vy si možná na to částečně odpověděla. Dobrý večer, Milan Sterlická. Paní Moniko, tak nová vláda je nějaká naděje omezit nebo úplně zastavit migraci a jaký je potenciál Italu o vystoupení z EU? Tak já si myslím, že to je trošičku sci-fi dotaz, ale asi si odpověděla, že asi žádná naděje tak nebude. No, jako bohužel je to tak strašně moc provázaný těma různýma smlouvama zakotvený na tu Evropskou unii. Teď ta Itálie další, že jo, přijde vlastně další okov, že jo, se teď s tím s tou půjčkou vlastně ta Itálie, jako aby sama o sobě teď jako z úhe nějakým způsobem mohla vystoupit, tak je to opravdu problematický. Ale uvědomte si, proč hlavně, jo, protože má euro. Tohle to je jeden zásadní bod, že v eurozóně je to problém. Ty státy, které ještě mají svoji vlastní měnu, jsou na tom stokrát lépe a mají možnosti ještě, aby se něco takového udělalo, ale jakmile máte euro, tak je to opravdu strašně moc komplikovaná záležitost. To máme prostudovaný. Takže díky bohu za českou korunu, opravdu. A ještě tam byla další část otázky, jo, co se týče té migrace. No, jako bohužel tady ta úřednická vláda, co se týče té imigrační otázky, tak teď my to nezáleží teď na tom, na nás, jako na lize. Jo. Jako bohužel, jako je tam Draghi, je to úřednická vláda a ten bude určitě podporovat myšlenky Unie, jo, takže tam můžeme jedinou věc dělat teď my, že se nám podařilo jako místo předsedu ministra vnitra dostat našeho senátora, který se bude snažit zmírňovat některé ty nápady a dopady, které
který prostě se tam budou rodit, protože co si budeme povídat, oni budou chtít určitě ty kvóty, že jo, Evropská unie. Takže tam jako to bude, proto je to opravdu těžký být součástí této vlády a nemoci úplně všechno zakázat, protože to nebudeme moct zakázat, budeme moct v této pro nás transitní vládě jenom opravdu, aby se zachránila ta práce těm lidem a bude to hodně těžký, opravdu bude strašně těžký, jako, ale budeme moct alespoň něco udělat, protože kdyby jsme byli venku, tak by jsme nemohli ale vůbec nic. Když to shrneme, tak vlastně oni Léga bude dělat takovou brzdu, jak by se dalo říct, a bude brzdit ty nejhorší věci. Samozřejmě, ano. Kontrolovat a brzdit některé úplně ty nejhorší nápady, který samozřejmě očekáváme, protože to bychom žili úplně někde na měsíci, kdyby jsme neočekávali tyhle ty věci. A víme, že Draghi je globalista, tak ten jako určitě bude chtít kvóty. My kvóty nechceme, samozřejmě jako takový, ale nevím, čemu všemu budeme moct jakoby zabránit a co budeme moct dělat. Tím, že samozřejmě tam začíná být i jakoby takovej ten zájem, aby se teda ta nelegální migrace, aby se jakoby nějakým způsobem regulovala a brzdila. Tam to bude velice zajímavé, jak to bude pokračovat. Teď, když ministrině vnitra Lamborghese musela dát zapravdu Salvinimu a podpořit ho dokonce teda i u soudu, jelikož argumentace došly, boj proti němu došel, tak budeme se snažit co nejvíc, ale říkám, jako bude to boj a bude to těžký a ne všichni to pochopí, ale budeme se snažit to vysvětlit a dokázat, že teda ten náš počet, nemalý počet senátorů a poslanců, že tam k něčemu opravdu bude. Nehledě na to, že vlastně jste na začátku cesty tady té vlády a uvidíte, jakým způsobem bude pracovat a jak se bude chovat. Já vím, že všichni si přejí, aby to byla vláda stabilní, ale asi taky budou nastavené nějaké mantinely, za které by Léga nešla. Tohle určitě ještě rozebereme i za týden, protože to vlastně už by měla ta vláda prostě už pracovat, jo. Takže bude zajímavé, jaká vlastně budou ty prvotní její kroky v tom novém složení. Osobně jsem fakt zvědavá. A samozřejmě, jak jsme se bavili, Moniko, bude tady obrovský koláč peněz z Evropské unie, půjčených samozřejmě z bank, ale jakým způsobem se bude dělit, je dobré, že tam jste. Víš, trošku jsme se dotkli i toho, že vlastně kdyby ta vláda se nechovala nějak, jak bych to řekla, slušně, nebo kdyby se chovala nějak zůvěřile, že by rozhazovala špatným směrem, jak abyste v tom nemohli nějakým způsobem vůbec zabránit, tak aby náhodou to neublížilo té Léze, víš, aby neřekli, že ona tam je taky a je třeba za to zodpovědná. Můžu tě uklidnit paradoxně, že oni to budou říkat stejně a že všichni, a že už teďka stejně tady budou psát řada takzvaných vlastenců ty články, jak ten Salvini zradil, jak ten Orbán zradil, jak v tom Polsku zradili a jak všichni zradili a teďka je móda vlastně uznávat jenom Vladimíra Putina, což my uznáváme, pak se uznává ještě teda Miloš Zeman se uznává a pak vlastně je konec stopka a jenom k těm lidem se budeme takzvaně upínat a jinak jako nic a budeme čekat na toho nového vůdce z lidu, který bude určitě strašně vzdělaný a kultivovaný a bude všemu rozumět, že jo? Mm-hmm.
Ano. Nic není tak, jak vypadá. Ano. Je to horší. Je to vždycky horší ještě. Ale jak už jsem řekla, něco budeme moci ovlivnit a ovlivníme to, aby tady opravdu ty lidi přežili. My to máme jako opravdu boj o přežití. Opravdu boj o přežití. Tady o kus chleba prostě a o střechu nad hlavou mnoho lidí. Je tady 60 milionů Italů. Z toho už před covidem bylo typu přibližně 6 milionů Italů pod hranicí bídy. Velká nezaměstnanost, která stoupla ještě mnohem více v této době. Lidi rok, co nemají práci vůbec, který třeba lidi, který práci měli, oba třeba manželé, který přišli o práci, mají děti, umíte si to představit, nemají žádný tyhle ty kompenzace, nedostávají peníze a opravdu tady jsou lidi, že je živí vyloženě rodiče, který pobírají důchod a prostě vaří se ve velkým a živí se prostě rodina. Jako jsou tady opravdu příběhy lidí, který vás nenechají chladnými. Znám mnoho lidí, kteří dopadli takhle špatně. Já taky nevydělávám, ale mám to štěstí, že mám přítele, který naštěstí teda nákup nám udělá a složenky zaplatí, takže já jsem opravdu si toho vážím a vidím to jako výhru v loterii, protože samozřejmě někdo tu práci má stabilně, protože má práci v nějakým určitým odvětví, jako třeba ten můj přítel, že teda nebyl nikdy bez té práce, ale jsou lidi, který opravdu ztratili tu střechu nad svou. Takže jenom tak, važte si toho, co máte. Ano, Moniko, dostali jsme se do finále dnešního pořadu, budeme se muset loučit, protože od 19 hodin na vás čeká, vážení posluchači, Zdeněk Chytra s pořadem Velký reset, poslechněte si ho. A my se uslyšíme zase za týden. Moniko, já se na tebe moc těším a doufám, že budeš mít již připravený takový jako zahajovací pořad, ve kterém tě přivítáme jako našeho nového spolupracovníka. Takže na to já se moc těším, pracuji na tom. Uhněj kapitalistický závazek. Už jsem o tom mluvila, možná někteří posluchači už to slyšeli a já se na tu spolupráci moc těším. Takže asi jenom na závěr jsem se tak zmínila, abyste to věděli, vážení posluchači. Jinak se s vámi musíme bohužel rozloučit i s Monikou, i tady s Martinem. Těšíme se na vás za týden a doufám, že i také zavoláte příště, že se vám bude i to naše povídání líbit. To doufám. Mějte se moc fajn, já vám přeji příjemný poslech dalších pořadů a konec konců my se uslyšíme, nebo vy mě uslyšíte po 21. hodině. Mějte se prima a brzy, tedy za týden s Monikou opět naschledanou nebo naslyšenou. Já bych chtěl jenom říct, že potřeba sdílet ten pořad Velký reset a i tu textovou formu, co se vydává u nás na rádiu, protože Zdeněk se s tím dal opravdu těžkou ano, práci. Ano, tak to je skutečně vážné a my si Zdeňka strašně moc za to vážíme, je velmi pracovitý. Moniko, měj se moc fajn také a za týden se uslyšíme. Naslyšenou. Naslyšenou.